To má jak ten, vole, jak ten dány figuru, že? Ten postel má jak cipy, vole. To má jak ten, vole, jak to mám... Hobbitovi, vole, ten... Ten ty cipy, jak to má rytmus, no. Jako ten má ten slébok, to bude svůj vždy, ale ten jako včera jsme se svůj. Pojď! Pojď! A bílo! Dejmu! Jo! Dobrá! Bílo! Jo! Pěkně!